and the fish is away. Don the waders, get in. But strange things go on in Balaton. Balaton je největší jezero ve střední Evropě a právě pro jeho velikost se mu velmi často říká také Maďarské moře. Má rozlohu téměř 60 000 hektarů, při délce 78 kilometrů a maximální šířce 12 kilometrů. Jeho průměrná hloubka se pohybuje okolo 3 metrů, maxima dosahuje 11 metrů. Jeho mocná hladina bývá velmi často klidná, avšak při bouřkách a silném větru se vlny objeví velmi rychle a mohou dosahovat ohromných velikostí. Dosud největší naměřené vlny měly uprostřed jezera téměř 2 metry. Szeretettel köszöntöm és invitálom horgásztársaimat Balatonberénybe, mint a község polgármestere. Balatonberény a süllő és bollis horgászok paradicsoma, hatalmas és vad halakkal. Széles partszakaszunkon várjuk tisztelettel a sátras bollis horgászokat és tapasztalt vezetőinkkel a hajós süllő horgászokat. Amennyiben a horgász vendégek családjaikkal jönnének, a parton és fönt a faluba megfelelő színvonalú szálláshelyekkel és teljes ellátással várjuk őket Balatonberényben. Még egyszer tisztelettel hívunk mindenkit Balatonberénybe, megbízható társunkkal, a Balaton Fishing Kft-vel. Co nás, kapraře, ale na jezeře láká nejvíce, je místní obsádka kaprů. Balaton patří mezi nejlépe zarybněné evropské revíry a pokud jde o kapry, tak patrně o ten úplně nejlepší. Po zákazu průmyslového lovu kapra do sítí v roce 2015 se kapří populace rapidně navýšila a i roční hmotnostní přírůstek je naprosto neuvěřitelný. Proto se nelze divit, že si David pro natáčení dalšího dílu vybral právě tento maďarský revír. Již na podzim slíbil v Itálii Markovi, že se v květnu na této obrovské vodě setkají a svůj slib dodržel. Ladies and gentlemen, Mr. Marco Bertalia. Balaton nás přivítal tak, jak ho známe, silným větrem a velkými vlnami. Bylo nutné ale ještě před setměním vybudovat tábor, který se měl stát na týden naším domovem a vyčkat příjezdu našich hostů. A kdože to má ještě dorazit? A už je tady máme. Lukáš Grof nám právě přiváží 2 britské kaprařské legendy. Dalšími hosty pořadu Carp Time jsou manažer společnosti Gardner Tackle, Louis Jackson Reed a Ian Hurst ze společnosti Bytec. To nás v tomto dílu tedy čeká. David Forst a Marco Bertalia se postaví ve společném závodu proti této britské dvojici. Nepůjde o co nejvíce nachytaných ryb, ale budeme se snažit ulovit ty největší. Carp Time Balaton, ten se právě rozjíždí a vy můžete být součástí tohoto příběhu společně s naším pořadem. Zbývá jen vše pořádně připravit, zkontrolovat výbavu, nachystat montáže a můžeme se do toho dát. Čeká nás vítr, velké vlny, horko, bezesné noci, ale také krásné souboje s velkými kapry. To vše je Balaton a kdo nad ním chce zvítězit, musí být připraven. Těšte se na strhující podívanou lovu kaprů na největším evropském jezeře. Carp Time Balaton, ten právě začíná. Zdravím všechny diváky pořadu Carp Time. Zdravíme vás z obrovského maďarského jezera Balaton. A jak vidíte, sešli jsme se tady ve velmi zajímavé sestavě. Po mé levici Lewis Reed, produktový manažer a manažer společnosti Gardner Tackle. Po mé pravici Marco Bertalia, kterého už znáte z minulého dílu pořadu Carp Time. A po Markově pravici Ian Hurst, konzultant společnosti Bytec. A proč je tady tohle partička? Rozhodli jsme se připravit takové speciální vydání, kde já a Marko budeme čelit
týmu z UK, tady kolegům z Biteku a Gardneru. Nebude to takové jako na IBCC soutěži, kde se hodnotil největší počet nachytaných ryb, nebo celková nachytaná hmotnost úlovků. My jsme se rozhodli pojmout to trochu jinak, protože už nejsme žádní atleti a rozdáme si to na 10 největších úlovků. Součástí tady té výpravy bude i lov z lodi, kdy nás tady zástupce společnosti Balaton Fishing Hungary, která nám tady ten pobyt tady umožnila, vezme na velkou loď a 2 z nás pojedou na vybrané místo tady někde na jezeře, kde budou lovit z lodi. I úlovek tadyhle z té výpravy se samozřejmě do celkového skóre bude počítat. Takže tímto začínáme soutěž Balaton 10 a vy se máte na co těšit. Tak a je to tady. Oba týmy okamžitě vyrážejí na vodu. Vítr je zatím přijatelný, ale pomalu nabírá na síle a tak bude snadnější zmapovat si dno a položit montáže ve dvou. Zaváží se na poměrně velké vzdálenosti a tak nějaký čas trvá, než jsou pruty ve stojanech a závodníci mohou v klidu čekat na první záběr. Na pravém prutu mám 30 mm Monsteliver s 20 mm popkou, takže pořádný sousto, ale tady pro ty balatonský kapry je to celkem na pohodu, mají opravdu velikánský papule. A doufám, že až se to rozhrčí, tak by to mohla být ryba, která se zapíše další desítkový úlovkový listiny a už tam do konce závodu zůstane. První záběry na sebe nenechali dlouho čekat. David s Markem vyrážejí na vodu pro prvního balatonského kapra. Jaký asi bude? Začala soutěž, máme 2 ryby a teď to tady Markovi vystřelilo a furt to jede, vypadá to na velikou rybu. Akorát nemáme baterku, musíme měnit rychle baterku, takže... Máme 2 kapry, bylo to hodně rychlý, ale jsou maličký, myslím, že tyhle kapři se počítat do celkového hodnocení vůbec nebudou, ale protože začínáme, se zvážili. Vážíme to v librách kvůli našim anglickým hostům, jeden má 12, druhý má 13 liber, takže 25 liber na začátek. Trošku škoda, Markovi se rozjel prut, když jsme byli na vodě, že to tady zdolával někdo jiný a kapr jel hodně doleva a namotal se Angličanům do motoru, takže my jsme přišli o kapra. Angláni mají plný motor šňůry, tak uvidíme, jak to dopadne. No, my makáme dál, Marko to převáže, jedeme, já si myslím, že v noci ještě něco přijde. Takže jsme ve vedení. U našich anglických kolegů byl nějaký čas klid, ale to se mělo brzy změnit. Představte si, že přijedete z letiště, jste poprvé na Balatonu, zavezete a po necelých 2 hodinách prásk. Ian Hurst do toho první rybou skutečně praštil. Famózní šupináč o hmotnosti 39,8 liber, anglický tým, kde touto rybou do vedení závodu Balaton 10. Tak nám to pěkně začíná. Angličani kontrolovali a jen viděl krásného šupíka, 39,5 liber. Když se dostali na chvilečku o půl libry před nás. Mně jeden kapr spadnul, se nedá jít absolutně na vodu, to jsou brutální vlny. Na poslední chvíli jsme to ještě zavezli a teď to pak nejde, už to máme plný zuby a ani se tam nemůže. Na vodu se jít nedá, ale to kapru vůbec nevadí a Marko s Davidem mají další záběry. Ryby musí zdolávat ze břehu z opravdu velké vzdálenosti. Pak již přichází na řadu nahazování. Marko měl naštěstí ještě jeden prut zavezený a i ten se nakonec rozjíždí. Okay, first night, Balaton 10. The lake is it's moving a lot, but we take the first position with this fish, so we are happy and we do again. Vedení je tedy opět na straně česko-italské dvojice. Ráno se vítr opět uklidnil a probudili jsme se do slunečného dne. Základem je samozřejmě dobrá snídaně a pak již opět do boje. Marko s Davidem pomalu navyšovali svůj náskok, ale jednalo se stále o menší ryby. Chtělo to něco opravdu velkého a přiblížit se tak zatím největší rybě anglického týmu. To zacinkalo. Tohle je jedna z těch zásadních ryb. Marco, what do you think about this fish? Yes, it's amazing. Very crazy fight around the boat. You know,
beautiful. I'm so happy. Markovi to furt jelo, když jsme byli na lodi, ryba pořád mazala pryč. Dobila boj, ty jsme ji museli vymotat a pak krásný souboj a tohle na konci. Congrats mate, beautiful fish. Tohle jsou ty chvíle, pro které milujeme kaprařinu. Paráda, Marko! Důležitou součástí každé dlouhé kaprařské výpravy je dobré jídlo. Někdo si vystačí s rohlíkem a s vysočinou, to ale není náš případ, já už jsem přece jenom zvyklý od manželky samozřejmě se dobře najíst nejen doma, ale i tady na výpravě. Nám se podařilo velice šťastně navázat spolupráci s firmou, která se jmenuje Bonbec. Je to původně francouzská rodinná firma, která se zabývá výrobou hotových pokrmů, které jsou skutečně delikátní. U nás tyhle pokrmy naleznete na webové stránce bonbec.cz a já jen tady pro takovou malou ochutnávku předložím několik zajímavých receptur. Francouzský divočák na bruslinkách, vepřové medailonky na šalotce s červeným pomerančem, anebo dušené jehněčí se sušenými rajčaty. Ty recepty jsou opravdu exkluzivní a ty teda jsou strašně dobrý. Prodávají se v takovýchto sáčcích, varných sáčcích, které stačí pouze na 10 minut vložit do vody a jídlo máte hotové. Důležité je říct, že ty jídla jsou bez přílohy, takže je nutné si k tomu připravit nějakou přílohu. Výborný jsou bramborový knedlíky, noky, my dneska máme těstoviny. Je to úplně paráda. Ty jídla mají vysokou trvanlivost. Dneska máme rok 2018, tady je spotřeba do nějakého roku 2020. Velkou výhodou tady těch jídel na takhle dlouhých výpravách je jejich perfektní skladnost, že je to opravdu malý a teplota uchování těch pokrmů je až plus 30 stupňů, což je v takovémhle pardonu, jako je tady, taky veliká výhoda. Takže nám už teď nezbývá nic jiného, než vám i nám přát dobrou chuť a my se jdeme najíst. Na téhle dobrotě si s chutí pošmákli i naši angličtí přátelé. Čekala nás další náročná noc a tak bylo tohle teplé jídlo v podvečer dalšího souboje opravdu příjemné. Bon appetit. Pomalu se blížil konec prvního dne závodu a Marko s Davidem ani na chvíli nepolevovali ze svého tempa. Tak máme za sebou prvních 24 hodin závodu Balaton ten. Zatím jsme s Markem poměrně jasně ve vedení. Tady tu rybu jsme dovezli, kdy jsme pouštěli přímo u lodi. Tohle je ryba, která má 15 liber, takže taky malinký kapr. Spíš kdyby náhodou se náhodou počítal ještě v součtu těch 10, ale pevně doufám, že pořád tohle není ta velikost, se kterou se na těch 10 ryb chceme dostat. Západy slunce a večery jsou na Balatonu naprosto úchvatné, jezero působí mocným dojmem a pokud chcete uspět, je nutné k němu mít opravdovou úctu a respekt. Náš závod se tentokrát rozhodla zdramatizovat znovu také anglická dvojice. Well, after a day of being patient with the rods out on long marks, we've had a double bite on my rods and a few bleeps on Ian the bosses. So maybe this is the start of a hectic night. Tak tady máme za sebou takovou zajímavou příhodu. Měl jsem krásnou jízdu, vyrazili jsme na vodu, bohužel mi to tam kapr zase uříz o nějaký mušličky. Vrátili jsme se zpátky, převázal jsem prut, vyrazili jsme ho zpátky zavíst a mezi tím se mě musel rozjet druhý prut, který byl na vodě. A tím, jak nám ryba vypnula olovo, tak se dostala šňůra na hladinu a my jsme ji namotali motorem. Takže ji to okamžitě ustřelilo, dojeli jsme původně, když jsme položili ten prut, který jsme tam vezli k té mý druhé bojce. Tam jsem se snažil kotvičkovat, vykotvičkoval jsem tu montáž. No a paradoxně na druhém konci ty montáže byl poměrně slušný kapr, už je úplně prázdnej, vytřenej, je prázdný břicho, ale ryba, která se možná bude počítat do celkového skóre. A ve finále, jak jsme nadávali a jsme tam proklínali, tak to je docela zajímavý příběh a solidní konec. Takže thanks Marco for the help. This was a good fun, I think. Yeah. Tahle noc ale pro některé z nás neměla ještě zdaleka skončit. Marko s Davidem šli spát, ale jejich odpočinek netrval příliš dlouho. Více než 50 000 produktů, dodání do 24 hodin, věrnostní slevy přes 150 značek. Paris.cz. Jsme nejoblíbenější rybářský obchod v České republice. Dobré ráno z Balatonu. Máme tady úterní ráno, velmi brzy, noc šílená, prakticky jsme ještě nespali. Byly nějaký záběry, to jo, ale spíš jsme tady řešili nějaký
problémy, záběr, jak jsem říkal už v noci, už zvláštní úra, která se nám do toho zamotala. A pak, když jsme si konečně lehli, tak se tady z nějakého důvodu úplně u břehu objevili naši angličtí kolegové se člunem, přijeli tamhle úplně zleva, nevím fakt, jak se tam dostali, to nám určitě pak řeknou. A uřízli mi oba dva pruty, to znamená prakticky 500 metrový návrhy na obou prutech byly kompletně pryč. Tak jsem hodil pruty do křoví a tak jsem, že končím a šel jsem spát. A Marko je takový frajer, že spát nešel a jezdil tady se člunem a chodil tady s kotvičkou a oba dva ty vlastně mě našel. A já jsem teda pak vyvez aspoň jeden prut ještě ráno a chytil jsem kapra, který je důkazem toho a to je to, co se mi tady na Balatonu líbí úplně nejvíc, že ty ryby jsou hrozně různorodý, opravdu tady můžete chytit krásného, vysokého lešce, šupináče, ale pak chytíte takovouhle dlouhou, skoro až říční formu kapra. To je úplně parádní. Taky to byl perfektní souboj z toho člunu s tím takže všechno je zase v pořádku, já mám náviny, Marko si šel lehnout, ten už se na to vyprdnul, říkal, že už to prostě nedá a teď spí zaslouženě. Musím mu koupit nějakého pořádného panáka a udělat mu super oběd dneska za to, co pro mě udělal. Já bych to dřív než teďka ráno udělat nešel a tuhle rybu bychom třeba taky úplně neměli. David měl zpět své náviny a mohl tedy pokračovat a zatímco Marko dospával propělou noc, podařilo se mu zdolat několik menších kaprů. Kapr byl přes vásku, takže mám úplně rozedřenou šňůru. Kapřík se zobnul 30 Monster Livru, tak přezbrojíme na jahůdku. Máme letos v nabídce 30 mm koule a na ten Balaton je to pořád málo. Super pomocníkem takhle na lodi je modular bucket od Rich Monkey. Tady je ten základní kýbl, který má vlastně vždycky takový dva úložní boxy. V tom hlavním kýblu máme krmení, kotvičku a tady v tom menším máte všechno, co potřebujete. Když potřebujete takhle na vodě rychle vyměnit montáž, volova, jehlu, zarážky, je to fakt dobrá věc. Minimum krmení, boilies o průměru 30 mm, ale ani to vám na Balatonu nezaručí velkou rybu. It was okay, started well, had a couple of fish, managed to get the rods out, and then very quickly the wind came up very strong. Ian had a bite, we went out, we landed the fish and got blown straight downwind, and in a struggle to get back upwind and back we took David's rods out, and now I'm called the pirate or something along those lines, which is understandable because he could have been a lot worse. It was very sporting considering it was the middle of the night and I had just destroyed both his rods, so and now I'm getting random bleeps for no reason whatsoever, but that's a lot of line out at long range. So yeah, got the rods redone this morning out there, pucker, and then a big trawler came along and lifted up the buoys that we were fishing to and moved our H-blocks, but the rod's still out there and we'll work the other bit out as and when we need to once we've got a bite, which could be about now. So I'm just going to go and check the rods. Just a slight, slow, progressive drop back. It's that, or slight waves in the line are just coming straight and through, so I'll just put that back on the rest. But strange things go on in Balaton. Very strange things. So I'm going to go and hide back in my bivvy. Jen měl mezi tím spoustu práce a rozhodl se vybudovat si na Balatonu malou kancelář. Well, we had a busy night last night. We've had 2 fish again each, Lewis and I. But now it's time to do a little bit of work. We've got the rods back out this morning. We've had a bit of breakfast, and now I'm ringing Bait Tech customers in the UK from my Hungarian office. And as you can see, it's not a bad little office today, is it? Lake Balaton. Mezitím, co se Ian věnoval práci ve své maďarské venkovní kanceláři, vyrazil Marko na vodu. Záběr vypadal velmi slibně a i souboj na člunu naznačoval, že by se mohlo jednat o větší rybu. Yes, we have a new big one for this magic session. So everything is good and the fish is very activity. I think it's coming the big size. Now I'll get the big one out. My si ještě polepšíme. Pak se to hrozně těžko selektuje. Trochu smůly se lepilo na paty i Angličanům. Ianovi to po pěkném záběru kapr uříznul o všudy přítomné mušle. Well, we're here on the banks of Balaton. The English team, myself and Ian Hurst, fishing Balaton 10 against David and Marco.
They're having a barnstormer, catching loads, but the Old English guys, Ian from Bait Tech and myself from Gardner Tackle, we're sat here entertained by the public in this place and hopefully catching a few fish. We've been catching on quite good simple rigs, really easy to tie, incorporating a strong skinned hook link called Ultra Skin and a CVR hook, which is a very aggressive pattern which takes very good hook holds and is made from a strong wire. It's been working so far. When the fish come in the evening, they come in, the scent trail leaking out from what is 2 boilies wrapped in a ball of paste, the same paste that you use just for your boilies when you make them. As it sits in the water, it slowly dissolves off, seeping out amino acids and all sorts of attractions that should hopefully bring the fish in and buy us a bite or two so that we can keep up hopefully with Marco and David. It's very simple to tie. Essentially it's just a knotless knot with the hair trapped just down opposite the barb of the hook, so that what happens is as the hook goes in, everything goes in alignment, and then as it pulls tight, it just wants to take a hold. Good firm grip, it goes in, stays in, and that's all you want, because the next fish at a wonderful venue like Balaton could be the monster, could be a fish of a lifetime, and the last thing you want to do is take any compromise in terms of your presentation. It's really just a scaled up version with a big paste wrap of rigs that we'd use in the UK for really riggy fish. I don't think that it's an issue. The most important thing is getting it out there in the feeding zones with a nice attractive parcel that will bring a carp in feeding and buy us a magic bite so that we can catch up in this match. Balaton 10 with Carp Time TV. Brilliant session. Really looking forward to the next 3 days. Přišla další noc a s ní i další záběry. Opět došlo na velké ryby a znovu se dařilo především Davidovi s Markem. Davidovi vyjeli oba 2 pruty najednou a tak si kluci museli týmově rozdělit funkce a zdolávat, jak jen to bylo možné. Balaton 10. Teď máme konečně ryby, které se budou určitě započítávat do celkového skóre. Vlastně v jednu chvíli mi vyjeli oba 2 pruty, teď to byly 2 hodiny, kdy jsme se opravdu nezastavili. Podávali jsme si tady s Markem na břehu akorát člun. Já jsem si vzal levý prut, vyrazil jsem na vodu, vytáhl jsem nádhernýho lezce a Marko tady zůstal na břehu a tahal můj druhý prut ze břehu a vytáhl prostě úplně bombovýho dlouhýho šupináče. Lisec 31 liber, šupináč 35,5 liber a to si myslím, že už jsou ryby, který do toho skóre promluví. Tak se na ně pojďte mrknout. Každá ryba úplně jiná. Tohle je prostě Balaton. Tohle se mi tady tak strašně líbí, že ty ryby jsou fakt všechny úplně jiný. Nádherný, široký lisec, krátký a brutálně dlouhý šupík. Carp, carp, carp. Tonight the Balaton Lake give to us many gifts, good gift. So we are so happy. This is the monster night. Look at that beauty. It's an amazing fish. It's very powerful. I call this fish Marilyn because the lips was very beautiful and big. Tohle byla opravdu noc velkých ryb a tým Imperial Baits Rich Monkey se díky svým parádním úlovkům posunul hodně blíže k cenné trofeji. O ničem ale nebylo stále rozhodnuto. Jedna noc na Balatonu dokáže změnit vše. Další den probíhal podle podobného scénáře a Marko s Davidem pochytali nějaké menší ryby, které nebyly pro výsledek závodu nijak důležité. Odpoledne ale znovu zahřmělo a Markovi se podařil další úžasný kapr. Další brutální ryba pro tým Imperial Rich Monkey. Podívejte se na to brutální pádlo. To je prostě paráda. Zase elitko s pepřovou plovkou, obrovský souboj, na Markovu nejvzdálenější boji a 38 liber nás posouvá zase o kousek blíž k kýženému vítězství. Úplně brutální ryba, teď z něj mlíčí, je to mlíčák, takže ještě kdyby tohle byla i krnačka, tak to bude něco neskutečného. Bomba, bomba, Bomba! bomba! Následovalo několik dalších kaprů, některé ryby závodníci ztratili, občas se podařila další bodovaná ryba a některé ryby byly opravdu zajímavé. Pojďme si nyní poslechnout, jaké nástrahy si sebou na Balaton dovezl Ian Hurst.
Well, I'm a very, very lucky boy. I've been invited to Lake Balaton in Hungary with Carp Time TV, which is David Fort's organisation, and Hobby G, who is our Czechoslovakian Bait Tech distributor. My name's Ian Hurst. I'm the sales and brand manager for Bait Tech. I'm also heavily involved in the product development, so I can talk confidently about the baits that I'm going to describe and show you that I'm using on this particular session today. So yeah, let me give you a bit of a rundown on what I'm using and why I'm using it. First of all, we developed a bait 2 years ago called Triple N. What does it stand for? Basically, it's a triple nut blend of tiger nut, peanut and hazelnut meals. We've added refined milk proteins, a liquid cream attractor in there, and an active yeast enzyme, which is a real carp stimulant, and it's proven to work many, many times over the years. I first started to use this bait when we were testing it a couple of years ago in the UK, first of all, where I achieved a PB, 41 pound common, mirror rather, on my second session with it. We've had numerous other big fish in the UK on this, including a Welsh record mirror at 46 pound. So it's already proven itself in a relatively short space of time. So why is it so effective? Well, I think the milk proteins are highly digestible, so the fish can eat the bait and come back on it. It's not one of those baits that needs to be established by lots of it going into water. It's an instant fish catcher. And I proved it again on this particular session. My very first session on the evening that we turned up was one of the biggest of the sessions so far at 39 pound, 8 ounces. So I was mega pleased with that. Bait's about confidence, and obviously if you catch big fish on it, you want to stick to a bait. This bait is absolutely proven to work in all of the European waters, bar none. Balaton je jezero, které vás může kdykoliv překvapit. Jeho hlubiny ukrývají možná největší žijící kapry na této planetě. Jakým způsobem se nakonec oba týmy s touto vodou poperou, se dozvíte ve druhém díle pořadu Carp Time Balaton. Ten na O2 TV Sport.